Boxerka Fabiana Bitigi se stala tváří Mosteckého instudia. Nechte se jí do salonu pozvat. Dobrý den, vítám vás v Mosteckém instudiu. Pojďte se společně se mnou podívat, jaké služby vás tu čekají. V našem soláriu značky Ergoline se nejen krásně opálíte, ale zároveň omladí i vaši pokožku. Obsahuje totiž kolagen. Nebo můžete využít naše vertikální solárium s vibrační plošinou, díky které můžete při opalování zároveň zhubnout. A udělají vám to i krásný účes. O vaše nohy se postará místní pedikérka. Děvčata vám to udělají krásné řasy, nebo vám trvale odstraní chloupky. Zbavte tedy své tělo toxinů pomocí zápalu Body Wraps. Body Wraps totiž umí vyhladit vaše tělo, zbavit vás celulitidy a ubrat několik centimetrů. A krásná žena by měla mít i krásné nehty.